Dnes pokračujeme v práci s osudovými vlákny všemi směry. Dostanete se do nějakých událostí, do nějakých vzpomínek nebo připomínek, nebo i ve snu. A bylo by dobré, kdybyste si řekli, odpouštím tobě, odpouštím sobě. Dík, že mi odpouštíš. Prosím o odpuštění a usmíření s nějakou osobou, událostí, časem i prostorem. Odpouštím období od do. Odpouštím této dovolené, odpouštím tomuto setkání. A prosím o pročištění ve všech časech, prostorech, dimenzích, paralelách a ve všech účastnících tehdejšího děje. Svojí vzpomínkou vstupuju do času a prostoru, do myšlenek, pocitů a dějů a prosím o sjednání nápravy, odpuštění a usmíření. Na základě toho, že od včerejška pracuji s vlákny Chuen a třetím tónem, jsem našla boty, které hledám už velmi dlouho. Celou dobu na ně koukám, ale z druhé strany. Jasný důkaz, že na něco koukáte ze svého úhlu pohledu a vůbec vás nenapadne, že to má ještě jinou stránku. Měsíce jsem tyto boty při pohledu v botníku na druhou stranu považovala za domácí pantofle. Až